Já jsem si se zájmem poslechl projevy lidí, co přišli promluvit ve jménu Centra Klinika na jeho podporu. A bohužel je musím upozornit, že jejich projevy nemohly kolegy z ODS přesvědčit. Argumenty demokracií, kolektivem, fungováním bez byrokracie, pomocí uprchlíkům, pomocí bezdomovcům, to není nic, co by tady kolegy přesvědčilo o tom, že děláte veřejně prospěšnou činnost. Pro kliniku ale existují pragmatické argumenty, které bych kolegům rád přednesl, protože si myslím, že i pravice by se mohla zamyslet, jestli by náhodou nebylo lepší ten projekt podpořit. V roce 2009 policie s velkým halo vyklidila skvot Milada s tím, že v něm bude působit veřejná instituce. O 7 let později je akorát ten objekt výrazně schátralejší, než by byl, kdyby v něm zůstali skvoteři, protože při tom vyklízení byla zdevastovaná jeho střecha, takže 7 let nejenže chátral a nebyl obývaný a ještě do něj zatékalo, ale žádná veřejná instituce tam není. A představa, že se do kliniky nastěhuje v horizontu funkčního období tohoto zastupitelstva nějaká veřejná instituce, je zcela iluzorní. Není žádný důvod ty stávající obyvatelé objektu vyklízet ve chvíli, kdy není jasné, co v tom objektu bude. Naopak, zatímco teď nás klinika nic nestojí a ta budova je díky tomu, že v ní žijou lidi, udržovaná, tak potom veřejný sektor ponese náklady na ostrahu, které, jak zaznělo na zastupitelstvu Prahy 3, činí 200 000 korun měsíčně. Že my několik let budeme platit 100 000 korun měsíčně jenom proto, aby si pan Belu ukonejšil svoje ego, že byla zabráněno okupaci veřejného majetku. Ale nikdo z toho nebude mít žádný prospěch. Dokud není projekt, co s tím objektem má být, tak není žádný důvod ten objekt vyklízet. Baví mě, jak tady pravicoví politici kličkují a používají byrokracii, administrativní opatření, povolení, štemply, buzerace na to, aby byl vyklizený objekt. Dětský koutek bez toho, aby měl úřední povolení. To je přece něco strašného. Prostě já nechápu, jestli tohle říká strana, která nechce státní buzeraci, tak co mají říkat strany socialistický. A jinak upozorňuji, dostal jsem teďka e-mail, že kolektiv Klinika už je řádně registrovaný spolek, takže zvládl stát se spolkem, překonal tuto úřední byrokracii a je to spolek. Dále Filip Humplík, majitel mediální agentury, říká, jak to tady všechno pohnojili. Filipe, zamysli se nad tím, kdyby skvoteři sami odešli z té budovy, koho by dneska zajímali a kdo by se s nima bavil? A já ti to řeknu. Nezajímali by nikoho a nebyl by se s nima nikdo, protože by v tom objektu nebyli, problém státu by byl vyřešen a tím by věc pro veřejné instituce skončila. Proto v něm museli zůstat. A teďka se chýlím ke konci. Máte vlastně poslední můj argument, čistě pragmatický na podporu kliniky. Můžete si vybrat, kolegové, jestli
aktivity jedné generace mladých lidí nasměřujete buď do toho, aby dělali dobrovolnickou činnost v sociálním centru, nebo aby se vrhli do politiky a zabránili tomu, aby podobní lidi jim házeli klacky pod nohy politickou cestou. Mně to nevadí, Piráti na tom vydělají. My budeme rádi, že prostě lidi nebudou vstupovat do ODS, si myslím. Ale myslím si, že je obrovská škoda tuhle energii, která mohla být věnovaná praktické činnosti, dobrovolnictví, pomoci lidem, tak se místo toho nasměřuje do nějakého ideologického střetu. Ale ta volba je vaše. Každopádně já apeluju, podpořte kliniku, bude Praze chybět a na závěr bych dal procedurální návrh na znovu otevření diskuse, klidně s podmínkou, že každý zastupitel může vystoupit jenom jednou, protože jsou zastupitelé, co by rádi k tématu vystoupili a nemohli.